Co se vám na první dobrou vybaví, když se řekne Škoda Octavia Cup? Spousta zážitků. Letí, letí těch závodění, já nevím, to trvalo tuším nějakých 16 let. Vy jste byl vítězem, myslím, v roce 97, 99, jestli to říkám dobře. Co to pro vás znamenalo ty dvě sezóny? No bylo to úžasné, protože v podstatě první rok jsme pracovali na vývoji, včetně mariánských lázní, co ty se vlastně na té výrobě. Ano, a pak se to rozjelo a byli tam samý, samý velký závodníci, že jo, dneska, když slyšíte ty jména, které tam byly, tak dneska jsou to velký kluci všechno. Mm -hmm. e, bylo to, byly to souboje kolo na kolo, plech na plech? No hodně. Pepa Kopecký, že jo, tyhle ty to byly krásné závody, to jsou zážitky. Mm -hmm. e, kdybyste měl říct, co vám to dalo do toho, řekněme, závodnického umu? E, samozřejmě ta vyrovnanost, takže šlo o tom, jak dojede. Jo? bylo to kolo na kolo, takže jak do toho dál do srdce. To znamená, že to kapové závodění, kdy si eh, mají všichni stejné auta, vlastně všichni stejné podmínky a závisí jenom na umění a bojovnosti třeba toho řidiče, je to ten správný trénink pro talenty a budoucí závodníky? Určitě, jo, to, to, dá každému strašně moc. Tam se, tam se vlastně projeví, kdo na to má, kdo na to nemá. Eh, máte nějakou osobní vzpomínku, jako vzpomenete si na něco, co opravdu teda prvek nebo nějakou událost, která se při závodění odehrála, co se vám vždycky, na co vám vždycky naskočí v hlavě? tak samozřejmě vždycky ty pozitivní věci, že jsou zajímavé, když se vyhrává a tak dále. Pak byly samozřejmě i sezóny, kdy to nešlo, jo, tak jako na ty se musí zapomenout. Vzpomínáte si třeba na nějaký ne, souboj? Jo, tak nejvíc souboj jsem měl s Pepou Kopeckým samozřejmě, protože jsme se oba přetahovali, my jsme si to vlastně vyměnili. Jeden rok já, pak Pepa, pak zase já. Uhum. Kam to řadíte ve své kariéře závodnický? To poměrně vysoko, protože předtím to byla nějaká fiesta, po vlastně oktávce to byly už jenom Ačka tady jako český mistrák, ale tohle to mělo velkou sílu. Naštěvnost velká, že jo, samozřejmě. Troufnul, troufnul byste si ještě teďka? Určitě.